Tento materiál jsem vytvořila proto, že studenti často vidí rozdíl mezi slovy, ale ve skutečnosti ho neslyší. Jde o poslechovou aktivitu zaměřenou na minimal pairs. Studenti dostanou kartu ve tvaru telefonu, všichni úplně stejnou, a já jim čtu jednotlivá slova. Podle toho, co slyší, si zapisují odpovídající čísla. Z těch čísel jim postupně vznikne telefonní číslo, které slouží jako okamžitá sebekontrola. Pokud jim číslo vyjde správně, znamená to, že slova skutečně rozlišili sluchem. Materiál je jednoduchý, ale velmi účinný. Můžete ho použít jako warm-up, jako cílený drill na výslovnost, nebo jako rychlou diagnostiku poslechu. A co mám na téhle aktivitě nejraději, je to, že zapojí úplně všechny a nikdo se v ní neschová. Bed. Board. Bad. Bet. Bet. Bear. Bird. Beer. Beard. Mimo této aktivity najdete v materiálu ještě dalších 5 variant, jak s telefony pracovat. Telefony si můžete pořídit na učitelnici a o něco levněji na mém e-shopu.